Takže, co teď? Tohle byly dvě stejné mise, tím jsem si otevřel tady ty dvě oblasti, takže já bych se vrátil k tím. Tady, ne, hele, tady se mi něco objevilo. Neobjevilo se ještě něco? Ne, takže já se šoupnu sem, nemůžu se sem nějak rychle přesunout, možná by to šlo. No, takže... Bla, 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 bla. No, takže pojedu sem. Ale nejdřív vyzkouším F4. Ne, to nevyzkouším teďka. Jo, počkat, F? Co když udělám teďka F? Tam něco jede. F nejde. No nic, 11 kiláku, když to tam poletím věčnost. A já to zkusím udělat nějak speciálně. Kde tady byli ty vrtulníci? Byli tady někde? Se zase stmívá. Vypadá, že tady nejsou. Tamhle je, vlastně. Takže já udělám... Takhle vyskočím. Co řvete, když jsem hodnej. No, rovnou... Rovnou si teda vemu tady tu bednu. Už jsem tady. A. Teďka jsem chtěl 4. E. Tak. Přeskočím. Obchodák. Vozidla nechci. Zbraně. Pak to tu máme. Nebo vybavení, no celkově. Nic moc. Jo, mohl bych si to vylepšit. Já jsem si vylepšoval granáty. Má to význam, vylepšoval granáty. Kde mám tam tu zbraň? Co používám nejvíc? Hej, tady ani nemám. Si nemůžu vylepšit to, co používám nejvíc. Pistole. Takový ten samopal. Nebo že by to bylo zamklý, i když to mám. Tady to, myslím, že to je. No nic, no. Tak asi ten granát zase vylepším. Upgrade. Ať nějaká sranda. Jasně. Ještě dvakrát budu moct. No, takže nic. Takže možná, když se odsaď dostanu, to je možná chráněná oblast. Když se dostanu takhle někam pryč. Tak. Měl bych v pohodě. Takže 4, zavolám ho. A nejde to. Tak tam musím nějak ručně dojít. Takže to půjdu zase zpátky, vemu si tam ten vrtulník. Ježíši Maria. Je, já jsem chtěl ještě něco jiného zkusit. Vláčet někoho za autem. Ale co to tam děláš? Jsi zlej? Jdou po mně? Toho zabije, jo? No proto. Jsi tu, hej? Nejsi. A jak se to dělá? Hehehe.
nevím, jak k němu radši nepůjdu, on má brokovnici, to je moc zlý. Tam přivázaný, on se odvazuje nebo co dělá? Ale on se odvázal. Ty parchante, budeš přidělaný k autu. Honem, honem, honem. Přivázat a odtáhnout. No. Šmejde. Tak. Ne, nic nebude. Hihihihi, parchant jeden. Už asi tuhej, co? To je taky achievement. Ale musím jich zabít asi pět, takhle. No nic, to jsem si vyzkoušel, takže dobrý. Proč to tady ukazovalo ty šipky? Ještě na to se podívám. No nic. Takže jedu si pro vrtulník. Poletím 11 km, jo. Snad ne. Kde to sakra jsem? Haló, vrtulníku. A i v tom hangáru budou určitě věci na sebrání. No, tady je něco, jak si to rovnou vemu. Sice hezký, ale... Bych potřeboval nějaký letadlo. Furt vyřvávají, přitom jsou všichni dávno mrtví. Vy jste hodný, že jo? Jo. Není tady poblíž nějaký letiště někde? Hele, asi by mělo být, když je to takovýhle. Co je tohle? Civilní město. Závody aut. Závody letadel. Tam i vrtulníkem bych tam letěl strašně dlouho. Tady je nějaký letiště. To je taky daleko, sakra. No já si půjdu sem, teda zatím. Dej, tak, zaměřeno. Jasně, začne ještě lejt. Kde je ta šipka? Já nemám šipku. A co to sakra je? No to hraje proti mě, ta hra. Já vylezu kam tamhle nahoru, ať vidím. Ne! Tak. Ten byl zlej, si pamatuju, no jo? Hele, už mám šipku. Dobrý. 630 metrů. Tam bych se mohl dostat normálně. Tamhle je sice ten vrtulník, ale když je to teda takhle blízko, tak já tam jdu ručně, protože rovnou bych mohl přejet autem pár lidí a dostat za to ocenění. To by se mi hodilo. Rychle pryč z této oblasti. Jenže tady na mě budou všichni zlí. Stačilo, že jsem si sednul do auta. Už po mně šli. Tady procházejí v dešti. Tak dejte mi nějaký auto. Přece tam nepůjdu pěšo.
schválně nic nejde. Ty už jdou po mně, no samozřejmě. Vůbec nevědějí, že tady jsem, ale jdou po mně. Třeba náhodou jenom projíždějí. Jo, náhodou projíždějí, tak to má jediný štěstí teda. No, takže já tam nakonec dojdu pěšo. Ještě 300 metrů, co to tady leží, nic. Si to takhle zkrátím. A hele, tamhle nějaký otevřený patro. Co pak to tu máme? Není tady něco schovaného? Vypadá to, že ne. Tohle jde určitě zničit, nejde. Jo, hele, závody. Tak se ukažte. Ježišmarja, taková dálka. Obtížnost 2 ze 3. No tak to je, to jsem tuhej. To nemám ukrást. Co to je, proboha, zase ta motorka oplechovaná. Je benzínka, to bych mohl rozbít. Zase X, ručka. Závod jsem odstartoval asi. Ale tudy se asi nemá jet. Má? A tímhle tím krámem, jo. Nemůžu si sednout do něčeho jiného. Co, co? Šipky na obě strany, takže jedu rovně. Jo. Neukradnu. A tady bych mohl ukrást. No, tamhle to je taky jenom taková moucha. Já jsem se málem přizabil o jednu lavičku. Bych měl rozšrotovat. No, tady to auto bych si mohl vzít. Já mám takový dojem, že to nepůjde. Kdybych vystoupil, tak se ta mise přeruší nebo něco takového. Uvidím na konci. No. Zatím to nebudu řešit. Proč mi to ukazuje úplně jinám? A tamhle stál nějaký fichtl žlutej napravo. Jasně, procházejte se tady, když zrovna jedu. Kam to jeď? Já jsem měl zatočit už určitě tam. Jau! Vlastně, ještě po mně šijte. No. Ne, tady není cesta, ježišimarja, já jsem ztratil směr. No tak to jsem háj, to už jsem háj. Nechte mě. A to zkusím, když už jsem to takhle zmrvil, tak si zkusím vzít jiný auto. Vlevo, no to jde. Dostal jsem nějaký ocenění. No vydá, když tady jezdil na motorce. Wow. Aha, to jsem mohl projet. Dobrý. Co, co? Ne, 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 benzínka. Dobrý, už jsem zase na cestě. Ježiši. Au. Tak tohle byla blbost. Už jedu minutu. Teprv, mi to připadá jako věčnost. Jasně. Co to je za kravál? Vypněte ten rozhlas. To je tohleto, já vám to zničím, jen počkejte. Nějaká propaganda zase. Ale uhni, nebo ti to seberu, s tím neumíš. A kolik jich je ještě? 22 z 25. Tohle projedu a zatočím sem, jo. Dobře, takže silnici postavili o 10 metrů vedle, než jsem potřeboval. Předposlední. Jsem tady. 20 litrů.
Uf. A bylo to hrozný. Teď se mi líbí benzínka. To je moje nejoblíbenější věc ve hrách. No, stojí takhle bezpečně, trošku se tady takhle rozjedu. To nedopadne dobře, já už to vidím. To rozpálím. No, s tímhle autem to asi moc nerozpálím, jak tak koukám. Ale musím taky včas vyskočit. Tak se mi to líbí. No jo. To jsem viděl v Rambo filmu. Dejte mi bombu. Pau, pau. To je sranda. Co tady furt řvete, teď? To udělalo moje auto, já ne? Známá výmluva. Tu facku ti dala moje ruka, ale já ne. Tak mě nechte bejt. Je, tady není nic na utečení. Nějaký auto, letadlo, vrtulník, stíhačka. Tak vás budu muset zabít. Nechte mě bejt. Počkat. Jo, já jsem původně šel sem. No, a zase se to zvrtlo. Já se tady s váma nebudu párat. Uteču na střechu a máte smůlu. To je nějaký auto pořádný. Támhle je co je. Dej to sem. Stejně to neumíš. Budeš machrovat. Ne. Ještě střílel. Chcípni. On ještě nechcíp, nebo co? Ještě řve? Už... Ne, ještě. Už chcíp. Už jsem dva takhle utahal. Myslím, že ještě tři a budu mít ocenění. A hele, počkej. Už po mě nikdo nejde, takže můžu zkoušet věci. Ale musím někam, co kdybych za sebou táhnul nějakou, ale co když k sobě připojím benzínku, tady ten stojan, co to, já mám světla mimo vůz, asi jsem zasnul teďka, takže takhle kdybych udělal tohle, připojil to, co po mně zase kde, kdo jde nebo co, hen.